Tam Leviatan, největší ze všech žijících tvorů, rozprostřen v hlubinách jako předhoří, spí nebo pluje a podobá se plovoucí pevnině. Celé moře je pohlcováno jeho žábrami a při výdechu se opět valí ven. Ztracený ráj. Herman Melville, Bílá velryba. Část 8. Jiskřivým mořem letí vpřed veselá, bojovná a škádlivá příď, ale jen proto, aby táhla za sebou chmurného kapitána Achaba, jenž přemítá na zádi ve své kajutě nad zbrázděnou vodou, která ji o kousek dál pronásleduje vlčím jekotem. Bývaly doby, kdy mě východ slunce nádherně vzrušoval a západ zase uklidňoval. Už tomu tak není. Toto líbezné světlo už mi nedává úlevu. Všecka líbeznost je pro mne mukou, poněvadž se už nedovedu radovat. Jsem proklet, ztracen uprostřed ráje. Ale čeho jsem se odvážil, to jsem chtěl. Co jsem chtěl, to udělám. Myslí si, že jsem šílený. Starbuck si to myslí. Ale já jsem posedlý. Jsem šílený šílenec. Podle proroctví mám být roztrhán. Ach, ano, ztratil jsem tuto nohu. A já teď prorokuji, že roztrhám toho, kdo potrhal mne. Jsem tedy prorokem a vykonavatelem zároveň. Kapitán Achab sedí ve své kajutě u okna na zádi a zachmuřeně sleduje bílou a bouřlivou stopu, kterou zanechává za sebou jeho loď Pequod. Na palubě opřen o hlavní stožár stojí první důstojník Starbuck a zamyšleně pozoruje západ slunce. Můj duch potkal víc než sobě rovného. Je přemožen a nadto šílencem. On však zaryl příliš hluboko a vyrazil ze mne všechen rozum. Tuším jeho bezbožný konec, ale cítím, že musím přispět svou pomocí, aby k němu dospěl. Ať chci nebo nechci, cosi nevyslovitelného mě k němu připoutalo. Táhne mě to jako lano a já nemám nůž, abych je přeřízl. Vidím zřetelně svůj žalostný úděl. Poslouchat a bouřit se proti tomu a co horší nenávidět a přitom litovat. Vždyť v jeho očích čtu jakýsi temný žal, který by mě skrušil, kdybych jim trpěl sám. Ach, Bože, plout s takovou pohanskou posádkou. S muži, kteří byli kdesi zrozeni spíše žraločím mořem než lidskou matkou. Já, Izmael, jsem patřil do této posádky. Mé výkřiky splývaly s výkřiky ostatních. Má přísaha se spájela s jejich přísahou. Křičel jsem hlasitěji a svou přísahu jsem kul a vystužoval pevněji, protože mi v hloubi duše bylo úzko. Měl jsem fantastický, tajemný pocit spřízněnosti. Achabova neuhasitelná zášť jako by byla záští mou. Lačným sluchem jsem lapal příběh o vražedné obludě, které jsme já a všichni ostatní přísahali boj a pomstu. Hrůzu nevyvolávala ani neobvyklá velikost bílé velryby, ani nápadné zbarvení, ani znetvořená spodní čelist, jako spíš bezpříkladná inteligentní zlomyslnost, která se, jak očití svědkové tvrdili, projevovala vždy znovu a znovu v jejich útocích. Největší strach naháněli ovšem její zrádné úniky. Mnohdy totiž plula před svými jásajícími pronásledovateli se všemi zřejmými známkami zděšení, ale dovedla se náhle obrátit, vrhla se na lovce a buď roztříštila jejich člun na kusy, nebo je zahnala zděšené zpět k lodi.
Při lovu na ní došlo k několika smrtelným neštěstím. Takové nehody nejsou pro rybáře ničím neobvyklým, ale ve většině případů se každá zuřivost bílé velryby zdála tak pekelně promyšlená, že každé zmrzačení nebo smrt, kterou způsobila, byly do značné míry připisovány tvoru nadanému rozumem. Posuďte tedy, k jakým záchvatům rozhořčené, nepříčetné zuřivosti byli doháněni zoufalí lovci, když mezi troskami rozbitých člunů a potápějících se končetin roztrhaných kamarádů plovali z dosahu bílé pěny, vytvořené hroznou zuřivostí velryby, do jasného žhavého slunečního světla, které se usmívalo jako o křtinách nebo na svatbě. Jistý kapitán, jehož 3 čluny byly roztříštěny a vesla a námořníci se zmítali ve vírech, chopil se nože z rozbité přídě a vrhl se na velrybu jako zápasník z Arkansasu na svého soupeře, v šíleném úsilí proniknout 6palcovou čepelí nasáh hluboko až na kořen života velryby. Tím kapitánem byl Achab. A tehdy se stalo, že Moby Dick po něm náhle sekl srpovitou spodní čelistí a uťal Achabovu nohu jako sekáč stéblo polní trávy. Ani Turek v turbanu, ani najatý Benátčan nebo Malajec by ho nemohl zasáhnout zlomyslněji. Nelze se tedy divit, že od onoho utkání téměř smrtelného Achab v sobě živil divokou touhu pomstít se velrybě a že čím dál víc propadal chorobné zběsilosti, až se mu konečně ve velrybě soustředovaly nejen všechny jeho tělesné strasti, ale i všechno rozhořčení rozumové a duchovní. Bílá velryba před ním plula jako monomanické vtělení všech těch skrytých příčin zla, kterými se někteří hloubaví lidé zžírají, až konečně žijí dál jen s oslabeným zájmem a s oslabenou energií. Od počátku světa tu existuje nepostižná zloba. Ani moderní křesťané jí neupírají vládu nad půlí světa. Staří východní ofitové ji uctívali v soškách představujících ďábla. Achab se tak nesnížil a neuctíval onu zlobu jako oni. Nýbrž blouznivě přenesl pojem zla na nenáviděnou bílou velrybu a postavil se všecek zmrzačen proti ní. Všechno, co nejvíc dohání k šílenství a mučí, vše, co trhá nervy a drtí mozek, všechno zlo světa šílenému Achabovi viditelně stělesňoval Moby Dick a v něm je bylo možno napadnout. Na jeho bílý hrb nakupil všechnu zlobu a nenávist, kterou pociťovalo lidstvo od Adama. A potom, jako by jeho hruď byla moždířem, vypaloval na něj střely svého žhavého srdce. Jisté je, že se Achab se svým šíleným tajemstvím neukojitelné zuřivosti, uzavřeným a uzamčeným v jeho nitru, záměrně vydal na tuto plavbu jen a jen za jediným cílem, totiž ulovit bílou velrybu. Kdyby kdokoliv z jeho starých známých na pobřeží jen vzdáleně tušil, co se v něm teď skrývá, jak rychle by ty úžasné a spravedlivé duše vyrvaly loď z rukou takového ďábelského člověka. Jím šlo o výnosné plavby, jejichž výtěžek se dá počítat v dolarových mincích. Achabovi šlo o odvážnou pomstu, nemilosrdnou a nadpřirozenou. Nuže, tady stál tento šedivý, bezbožný starý muž, pronásledující s proklínáním neblahou velrybu kolem světa v čele posádky, kterou tvořili většinou pochybní odpadlíci, vyvrhelové a lidojedi. Achab byl přitom také mravně oslaben bezmocností Starbuckovy zcela bezbrané ctnosti a spravedlivosti, stábovou nezranitelnou a ke všemu lhostejnou veselostí a bezstarostností a fláskovou dokonalou průměrností. Taková posádka s takovými důstojníky, jako by byla zvlášť vybrána a sebrána s jakousi pekelnou osudovostí, aby Achabovi pomáhala v jeho pomstě. Proč se tak radostně všichni připojili k hněvu starého muže? Jaké zlé kouzlo ovládlo jejich duše,
že se někdy jeho nenávist zdála skoro jejich nenávistí a bílá velryba stejně nesnesitelným nepřítelem jejich jako Achabovým. Jak k tomu ke všemu došlo? Co pro ně znamenala bílá velryba, nebo jak to, že také jejich podvědomému chápání se mohla nějakým záhadným, netušeným způsobem jevit jako úskočný, mocný zloduch na mořích života? Vysvětlit to všechno by znamenalo ponořit se hlouběji, než já, Izmael, dokážu. Vzdal jsem se na milost a nemilost času a prostoru. Ač jsem si však horlivě přál setkat se s onou velrybou, přece jsem v té obludě nemohl vidět nic jiného než nejzáludnější zlo. Kdybyste následovali kapitána Achaba do kajuty po oné bouři, která zuřila v noci po onom večeru, kdy posádka nadšeně schválila jeho záměr, viděli byste, že přistoupil k zásuvce v nosníku, vyňal z ní velký svitek pomačkaných, zažloutlých námořních map, rozprostřel je před sebou na stole přišroubovaném k podlaze a potom si k ním sedl. Bedlivě zkoumal různé čáry a stínování, které na nich bylo vidět, a potom pomalu, ale jistou rukou zakresloval tužkou další kurzy na místa dosud prázdná. Občas nahlížel do kupy starých lodních deníků vedle sebe. Byla v nich zaznamenána roční období a místa, kdy a kde byly za různých dřívějších plaveb různých lodí chyceni nebo spatřeni vorvani. Nebylo to však nic výjimečného, že Achab té noci v samotě své kajuty takto přemítal nad mapami. Vytahoval je skoro každé noci a téměř vždy vymazal některé značky zakreslené tužkou a nahradil je jinými. Maje před sebou mapy všech 4 oceánů, Achab se totiž prodíral bludištěm proudů a vírů, aby se jistěji přiblížil k uskutečnění oné šílené myšlenky, která jej ovládala. Někomu, kdo není plně obeznámen se zvyky leviatanů, může se zdát, že je to úsilí nesmyslně beznadějné chtít takto vypátrat jediného osamělého tvora v nekonečných mořích naší planety. Nezdálo se to však nesmyslné Achabovi, který znal soustavu všech mořských pohybů a proudů. Vypočítával si podle nich, kudy je unášena potrava vorvaňů a připomínal si také pravidelné, zjištěné sezóny lovu na vorvaně v určitých zeměpisných šířkách a tak mohl dojít k rozumným dohadům, ba skoro s jistotou určit nejvhodnější čas, kdy má v kterém lovišti pátrat po své kořisti. Bylo zamračené, dusné odpoledne. Námořníci se líně ploužili po palubě nebo tupě civěli na olověnou vodu. Všude bylo takové ticho a klid nabitý očekáváním a ve vzduchu se vznášela taková zakletá nálada, že každý zamlklý námořník se zdál pohroužen do svého neviditelného já. Náhle mě vyburcoval zvláštní, protáhlý, divoký a nezemský zvuk. Zůstal jsem stát, dívaje se do oblak, odkud se ten hlas snášel jako pták. Vysoko na stožáru stál Indián Taštego. Horlivě se nahýbal kupředu, ruku měl nataženou jako taktovku a v krátkých intervalech vyrážel výkřiky. Tamhle chrlí! Tam! Tam! Na straně závětrné asi 2 míle odtud. Je jich celé stádo. Rázem byli všichni vzhůru. Vorvaň vyráží vodomec s pravidelností stejně nezvratnou a spolehlivou, jako tikají hodinky. Proto velrybáři hned rozeznají tyto ryby od ostatních velrybých odrůd. Zvedají ocasy, volal nyní Taštego. A velryby zmizely. Loď byla teď řízena tak, aby se odvrátila od větru a mírně plula vpřed.
Taštek hlásil, že velryby zamířily směrem závětrným, proto jsme doufali, že je opět uvidíme přímo před naší přídí. Někdy ovšem vorvaň projeví jedinečnou lstivost. Po hlavě se potopí jedním směrem, ale pod vodou se obrátí a rychle pluje směrem opačným. Avšak nás teď takto klamat nemohli. Nebylo totiž proč se domnívat, že ryby, které Taštego viděl, byly nějak poplašeny nebo že vůbec vědí, že jsme jim na blízku. Jeden muž vybraný pro službu na lodi, to je jeden z těch, kteří nejsou přiděleni do člunu, v tuto chvíli už vystřídal indiána na vrcholu hlavního stožáru. Námořníci z předního a zadního stožáru slezli dolů, bubny se stočeným provazcem upevnili na místa v člunech, vysunuli jeřáby, hlavní ráhna pošinuli dozadu. 3 čluny se houpaly nad mořem jako 3 trsy podmořského motaru nad vysokými skalisky. Jejich nedočkavé posádky se jednou rukou přidržovaly vnějšího zábradlí a jednou nohou vyčkávavě balancovali na okraji člunu. Tak to vypadá na válečné lodi, když se dlouhá řada mužů chystá skočit na palubu lodi nepřátelské. Ale v tom kritickém okamžiku bylo slyšet nenadálé zvolání, které odvrátilo veškerou pozornost od velryby. Všichni se úžasle podívali na chmurného Achaba, obklopeného 5 přízraky, které jakoby se právě zhmotnily ze vzduchu. Přízraky, jak se v té chvíli všem zdálo, vrhli se na druhou stranu paluby a s nehlučnou hbitostí uvolnili lana a závěsy člunu, který se tam houpal. Tento člun byl vždy považován za náhradní, i když se mu odborně říkalo kapitánský, poněvadž visel na pravoboku. Postava, která teď stála u jeho přídě, byla vysoká, snědá, z ocelových rtů jí vyčníval zlověstný jediný bílý zub. Zmačkaná čínská kazajka z černé bavlněné látky a široké černé kalhoty z téže tmavé látky ji smutečně zahalovaly. A tuto ebenovou osobnost podivně korunoval zářivě bílý zřasený turban, kolem něhož se vinuly spletené vlasy. Její společníci nebyli tak tmaví, ale měli jasnou, tygrově žlutou pleť, příznačnou pro některé domorodce z Filipín, kterážto rasa je pověstná jakousi ďábelskou chytrostí. Někteří poctiví bílí námořníci je považují za placené vyzvědače a tajné donašeče ďáblovi ve vodách jejich pána, jenž prý má svou úřadovnu jinde. Zatímco překvapená lodní posádka upřeně hleděla na cizince, křikl Achab na muže v bílém turbanu, který je vedl. Hotovo, Fedalahu? A přes palubu volal na námořníky. Tak je spusťte, spusťte, povídám. Ve chvilce dopadly čluny s plesknutím na vodu a námořníci obratně a lehce, s odvahou, jaké nezná jiné povolání, naskákali jako kamzíci z kolébajícího se boku lodi do zmítaných člunů dole. Oči upírali na snědého Fedalaha a jeho posádku. Jak se sem dostali? Museli být nějak propašováni na palubu, nežli loď vyplula. Ti tygrově žlutí tvorové byli jako z oceli a kostic. Zvedali se a dopadali jako 6 perlíků a pravidelné prudké záběry rovnoměrně hnali člun po vodě, jako parní kotel žene parník na řece Mississippi. Fedalah, který vesloval na sedadle harpunářském, schodil už černou kazajku a stavěl na odiv nahou hruď i celou horní část těla, jež se ostře rýsovalo nad obrubní plaňkou člunu. Na druhém konci člunu stál Achab. Bylo vidět, že vládne kormidlovou pákou tak spolehlivě, jako v 1000 případech předtím, než mu bílá velryba urvala nohu. Velryby zůstávaly po různu celé ponořeny do modré vody a ničím neprozrazovali, že se pohybují. Ale Achab to přece spozoroval, když byl tak blízko nich. Nebylo vidět nic než kousek zčeřené, zelenavě bílé vody, nad níž se vznášely slabé obláčky páry vanoucí jako dech k závětrné straně, jen jako mlhavá prška z bílých, tříštících se vln. Vzduch kolem se náhle chvěl a pálil jako vzduch nad silně rozpálenými železnými pláty.
Pod tímto atmosférickým vlněním a vířením a z části pod tenkou vrstvou vody plovaly velryby. Obláčky páry, kterou vyrážely, předcházely všechny ostatní náznaky a ohlašovali je jako kurýři, jako rychlé přední hlídky. Všechny 4 čluny teď čile mířily k tomuto jedinému místu z čeřené vody a vzduchu. Ale bylo těžko je dohonit. Prchalo dál a dále, spousta mísících se bublin unášených proudem horské bystřiny. Celá ta podívaná vnukala prudký úžas a bázeň. Mohutné vlnobytí mocného moře, vzmáhající se dunivý hukot vln, když se valí podél 8 lodních boků jako obrovské koule v nekonečné kuželně. Vteřina úzkosti, kdykoliv se člun na okamžik odstne na hřbetě vlny ostré jako nůž, která jej div nerozřízne vedví. Náhlé hluboké ponoření do vodních dolin a roklin. Ostré pobídky a štvaní, aby se dospělo na vrchol protějšího kopce. Sklouznutí střemhlav jako na saních po druhém úbočí. To všechno a ještě výkřiky důstojníků a harpunářů, vzdechy chvějících se veslařů, nádherný pohled na pekvódu, svítící mořskou slonovinou, která se s napjatými plachtami žene za svými čluny jako poplašená kvočna za pištícími kuřaty. Všechno bylo vzrušující. Ani když rekrut odchází z ženiny náruče do horečného ohně první bitvy, ani duch mrtvého potkáli poprvé neznámý přízrak na onom světě. Žádný z nich nemůže mít podivnější a silnější dojmy nežli muž, který se poprvé octne v tomto spěněném začarovaném kruhu pronásledovaného vorvaně. Bylo nyní čím dál zřetelněji vidět tančící bílou vodu s čeřenou stíhanými velrybami, neboť obloha se zatáhla tmavými mraky a ty vrhaly temné stíny na moře. Vyrážená pára již nesplývala, nýbrž rozbíhala se napravo a nalevo. Velryby se patrně od sebe vzdalovaly. Čluny se rozcházely. Starbuckův člun pronásledoval 3 velryby prchající divoce na stranu návětrnou. Jen do toho, chlapci, pobízel nás Starbuck. Ještě je čas zabít velrybu, než přijde bouře. Třeba žádný z veslařů nevěděl, že nebezpečí na život a na smrt je tak blízko před nimi. Přece poznali, že vrcholná chvíle nastala. Pověděl jim to pohled na soustředěnou tvář prvního důstojníka na zádi člunu, slyšeli také mohutný pleskavý hřmot, jako kdyby se převalovalo 50 slonů v koupadle. Člun se stále řítil mlhou a vlny se svíjely a syčely kolem nás jako vzpřímené hřbety rozzuřených hadů. Tady je jeho hrb. Tam, dej mu to, šeptal Starbuck. Krátký, sykavý zvuk vyrazil z člunu. Byla to Queequegova vržená harpuna. Potom jakoby se veškerý pohyb soustředil v neviditelný poryv zezadu a současně jako když člun vpředu narazí na trám. Plachta spadla a roztrhla se. Sloup horké páry vyrazil nedaleko nás a pod námi se cosi převalovalo a dunělo jako zemětřesení. Napolo zadušená posádka byla vržena střemhlav do bílé pěny, zhoustlé porivem větru. Bouře, velryba a harpuna, vše splynulo dohromady. A velryba, harpunou jen škrábnutá, utekla. Člun byl sice plný vody, ale téměř nepoškozený. Plovouce kolem něho sebrali jsme na hladině vesla, naházeli je přes okraj člunu a vlezli jsme na svá místa. Seděli jsme po kolena ve vodě, jež pokrývala všechna žebra a prkna, takže plavidlo při pohledu dolů nám připadalo jako korálový člun vyrostlý k nám až ze dna oceánu. Vítr vzrostl ve vichřici. Vlny byly o sebe hřbety, bouře hučela, skučela a praskala kolem nás jako bílý požár na prérii, v němž jsme hořeli, nestravováni, nesmrtelní v tomto jícnu smrti. Marně jsme volali na druhé čluny. V této bouři to bylo jako křičet do komína rozžhavené pece na planoucí uhlí. Zatím plující obláčky páry, mraky a mlha stemněly nočním stínem a po lodi nebylo ani stopy.
Starbuckovi se po mnoha pokusech podařilo zažehnout lampu v lucerně. Upevnil ji na dlouhou tyč a podal Queequegovi jako praporečníku této ztracené stráže. Skrz naskrz promočení třásli jsme se zimou a pozbyli veškerou naději, že uvidíme loď nebo člun. Pozdvihli jsme oči, až když se začalo rozednívat. Prázdná svítilna ležela na dně člunu. Mlha stále ještě pokrývala moře. Náhle Queequeg vyskočil a nastavil dlaň k uchu. Všichni jsme slyšeli slabé praskání, jako slabý praskot lan a prken dosud nepřehlušovaný bouří. Zvuk se víc a více přibližoval. Hustou mlhu nejasně rozrážel obrovský nezřetelný tvar. Zděšeně jsme všichni vyskákali do moře, když se nám konečně zjevila loď valící se rovnou na nás ve vzdálenosti o nic větší, než byla její délka. Plovouce ve vlnách spatřili jsme, jak se opuštěný člun na okamžik zmítá a potápí pod přídí lodi jako tříska pod vodopádem. Potom přes člun přejel mohutný lodní trup a už ho nebylo vidět, až se zas vynořil za lodí a převaloval se. Opět jsme k němu plovali, byli jsme k němu vrženi vlnami a konečně nás šťastně vytáhli do bezpečí na palubu. Ostatní čluny se odpoutaly od ryb ještě než nastala bouře a vrátili se včas na loď. Na lodi pozbyli naděje, že nás ještě spatří, ale přece jen křižovali oceán a pátrali, neobjeví-li se náhodou nějaká známka potvrzující naši zkázu. Veslo nebo násada kopí.